Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního videa. Hned na začátku začnu takovou velmi improvizovanou, velmi amatérskou minimodní přehlídkou. Já vám ukážu 4 kousky, které jsem si koupila v Ula Popken, protože pár z vás se ptalo na tuhle značku. Je to značka pro plnoštíhlé ženy a opravdu pro ženy velmi oblých tvarů. Mně se jejich moda velmi líbí, protože si myslím, že je taky určená pro ženy, které už mají nějaký ten rok, takže mají rukávky, delší trička, takové rozevláté věci, lépe střížené, které se opravdu k tomu střednímu a staršímu věku daleko lépe hodí. Já si u nich kupuji občas velikost 42 až 44, konečně jsem to vyslovila, je to jejich nejmenší velikost a i ta mi bývá občas volná. Víte, jak já vypadám, tak si z toho můžete odvodit zhruba, jak veliké velikosti oni mají opravdu k dispozici. A opravdu ta škála je veliká a opravdu jsou ty střihy určené pro plnoštíhlé a silnější ženy a opravdu s tím je to konstruované, že to není jako obyčejné tričko pro štíhlou ženu s tím, že se to prostě nafoukne. Takže mají delší rukávky, u kraťasů mají delší ty nohavičky a myslím si, že to těm ženám velice pasuje. Tak já vám ukážu pár věcí a budu k tomu mluvit. Doufám, že mě uslyšíte. Já si kupuji především přírodní materiály a tyhle věci jsou bavlna, viskóza, bavlna s lnem a podobně. Bývá tam malá příměs umělých materiálů, ale většinou je to proto, aby ten výrobek držel trošku tvar. Tak, tohle je taková dlouhá košile, má tady propínání. Doufám, že je to vidět, protože bohužel se nevidím v zrcadle, takže se snažím to nějak improvizovat. Je k tomu manžetka, dá se rozepnout a ta košile, já si stoupnu takhle dozadu, je velmi, velmi dlouhá. Ten rozparek je vysoký a mně se to moc líbilo. Má takový vzorek mapy světa a musím se přiznat, že teda budu si k tomu muset koupit nějaké kraťasy. Tady jsem si vzala takové upnuté kalhoty a mám k tomu takové krémové tričko. Není to čistě bílé, je to spíše takové krémové a velice se k tomu hodí nějaký závěs na krk. Já to schválně ještě vyměním. Tak můžu si k tomu vzít i něco takového a vypadá to velmi hezky. Mně se to moc líbí. Já mám takové ty rozevláté věci velice ráda. Dá se to nosit i tak, že si člověk udělá takovýto uzlik pěkný. Ještě vám to ukážu s rozevlátýma kalhotama. Ty kalhoty většinou ale nosím na doma. Tak, tohle jsou takové domácí kalhoty, jsou i notně takové pomačkané, já je tak nosím. Je to takový tenoučký materiál a k tomu se daleko lépe i stylově, i barevně hodí. Takže já, až bude vhodná příležitost, tak vyrazím do obchodu, dokoupím si nějaké vhodné kraťasy, popřípadě takové delší rozevláté kalhoty, aby se dobře k té košili hodily. Tohle je obyčejné bavlněné tričko s takovýma jahůdkama. Myslím, že jo, jsou to jahůdky. A vidíte, že je opravdu dlouhé, je to delší tričko. Takže kdo nemáte rádi, jako třeba já, trička do pasu, protože přece jenom už ta kůže není v takové kondici, jako když nám bylo 20, tak je lepší, když je to delší a opravdu vidíte, že to triko je dlouhý, takže je to velice příjemné pro mě. Potom tu mám tyto letní šaty, vidíte, že mají další rukávek. Já si nejsem úplně jistá, jestli je to vidět, doufám, že ano. Tady je takový knoflík falešný, úplně jednoduché, z takového tenšího úpletu, tady mají kapsičky. Já bych si velmi ráda tyto šaty trošku zkrátila, protože na mě jsou trošku delší. Myslím si, že ta délka těsně nad kolena mi sluší víc. A jsou, vidíte, že jsou krásně volné. Včera už jsem je vyzkoušela, byli jsme v zoologické a chodilo se v nich velmi dobře. Takže kdo chce zakrýt paže, tak tyhle ty šaty jsou na to vhodné. Nevím teda, pokud má někdo sil, ale zase záleží na velikosti. Já tady mám ještě trošičku místo, takže si myslím, že i trošku silnější paže by se tam vešly. A jsou krásně splývavé, volné a pohodlné.
A jsou tu poslední šaty, ty jsou takové pevnější, z plátna. Je tam velký podíl lnu. Mají úplně jednoduchý výstřih, delší rukávek. Zase mají kapsy. A je to úplně to stejné, já bych si trošku ty šaty zkrátila, ale to už je potom na vkusu a preferencích každého samozřejmě. Tady u těchto šatů je trošku problém v tom, že ženy, co mají trošku větší poprsí, tak vás to bude trošku táhnout. Já to cítím, že to není úplně dobré a záda jsou mi volnější. Já bych potřebovala trošku větší ten přední díl a menší ten zadní díl. Nicméně ty šaty jsou větší a mě to určitě nebude na překážku ty šaty v létě nosit. A zase si myslím, že k tomu bude vhodný nějaký šikovný závěs na krk. Já mám velmi ráda ty delší závěsy. Buď to něco takového, ještě jsem se nedívala do zrcadla, takže to musím všechno vyzkoušet. Zase něco takového, anebo možná něco takového. Tak, a musím říct, že teda za tu chvilku, co tady pozuju, mám 4 věci na sobě a jsem úplně vyřízená. Takže práce modelky není úplně snadná. No a ještě tady mám nějaké věci, co jsem koupila v Chibu. Já jsem je teda ukazovala na Instagramu, ale říkala jsem si, že vám je ukážu i zde. Já vím, že jsou to takové kravinky, nicméně my jak jezdíme na dovolenou, tak velice často v těch sprchách nebývají žádné políčky, na které si člověk může odložit sprchový gel, šampon. A já jsem si všimla, že mají v Chibu tyhle ty lahvičky, do kterých si můžu krásně přelít šampon a sprchový gel a má to tahle přísavku a tou přísavkou si to pěkně přicucnu na zeď. Já vám to ukážu v koupelně. Takže takhle přicucneme pěkně, jo, když to používáte. Jo, krásně vám to tam bude držet v tom sprcháči. Doufám teda, já to vyzkouším, kdyby mě to nějak zklamalo na té dovolené, tak bych vám dala vědět. Líbí se mi to moc, myslím si, že by to mohla být praktická věc a tohle nám bude stačit to množství. Takže to jsou tyhle lahvičky, já si je zrovna vyndám a dám si je do skřínky. No a potom jsem si koupila tuhle cestovní šperkovničku, takovou malinkou krabičku, vidíte, že to je tak do dlaně. Ten obal je pevný, pěkně na zip, dobře se s tím pracuje, otevřete a jsou tam takhle přihrádky. Na náušnice, na prstýnky. Myslím si, že i nějaký náramek, pokud není nějaký moc velký, by se tam vešel. Takže za to jsem docela ráda. To jsem si koupila z toho důvodu, že občas si chci vzít více bižuterie s sebou na dovolenou. A vzhledem k tomu, že se to pak různě povaluje a všude se to plete, tak jsem si to nikdy moc nebrala. A letos bych to ráda vyzkoušela, když mám na to takový super mini kufírek. Včera jsme byli v zoologické a protože teďka v Brně a v zoologické probíhají africké dny, tak v zoologické měli pár stánečků. Mělo by to být i ve městě, na to jsem se teda dál nedívala, ale v té zoologické jsme na pár stánečků narazili. Dělali tam uganskou kávu, mohli jsme si ji i koupit. Potom jsme si od nich vzali banana bread, ten byl velmi dobrý, ale ten už máme snězený. Potom prodávali banánové chipsy, sladké, slané. Ty jsme si potom ještě vzali jednou, protože jsou výborný. Ty banány mají jinou chuť, než jak jsme zvyklí z obchodu. Prodávali tam i mango, mohli jste ochutnat cukrovou třtinu, nápoj z cukrové třtiny, prodávali tam krásný ananasy, rukodělné výrobky, tady vidíte, že jsem koupila si takovou podložku na hrnec, nebo tácek, měli tam různé košíčky, všechno možné. Moc se mi to líbilo, protože musím říct, že v celé zoologické zahradě u stánku se nedalo platit kartou, museli jste pořád lovit drobný, měli tam pořád stejnou nabídku jídel, jako byl langoš, maximálně párek v rohlíku, ledňáčky, takové ty žvíkačky a bombóny.
Opravdu, jak kdybyste se vrátili v čase do doby před 30 lety. A tohle bylo velice osvěžující moment a my jsme byli moc rádi, že můžeme také ochutnat něco jiného. Moc nás to s Vítkem zahřálo u srdce, protože to byly stánečky podle našich představ, že jsme mohli ochutnat něco jiného z jiné země, něco, co neznáme, ochutnat cizí kávu, přispět nějaký penízky, ochutnat exotický ovoce, že si člověk řekne u toho stánku, jo, to si dám, tohle jsem ještě nikdy neochutnala, takže tohle sníme určitě, čipsíky, kafičko bylo výborný, to si uděláme. Tuhle podložku už normálně používám a ještě teda musím najít uplatnění pro tenhle tentác. Tak a poslední věc. Tak a tady mám úplně poslední věc. Spíše se s vámi chci podělit o tu radost. Dorazil nám balík od mojí dcery ze Zélandu. Mimochodem, i když bylo napsané na balíku, že to je dárek, tak vzhledem k tomu, že dcera uvedla skutečnou hodnotu toho balíku, tak jsme v podstatě celý balík zaplatili ještě jednou, nebo obsah toho balíku, protože jsme museli zaplatit i clo, i DPH, takže prosím vás, pokud někdo takhle posíláte z ciziny, dobře si zjistěte, od jaké ceny se vlastně u nás už platí clo a DPHčko i v případě, že to je dar. Takže to je jenom tak poznámka na okraj, to jsme se teda docela spálili, takže opravdu jsme to zaplatili ještě jednou úplně celý, no možná i 1,5x. Tak to nic, to je jenom takové upozornění. Poslala mi tyhle krémy na ruce. Jsou to v podstatě obyčejné krémy na ruce, které mají trošičku jinou parfemaci, než na jakou jsme zvyklí my tady. A pro mě je to hlavně vzpomínka, že si vzpomenu, že to je od dcerušky a těším se, že se tam zase někdy podívám, což nevím, kdy vůbec bude možné. Takže tady mám aspoň krémy na ruce, tyhle ty bombóny já úplně miluju, ty jsou ananasový, jsou jenom lehce potažený čokoládou a jsou takový, k čemu bych to přirovnala, jak bývaly bombónky Žužu. Nebo bombonky, ne, říkám to špatně, ne Žužu, jak bombonky Sisi, ale takové trošičku měkčí. Já je mám moc ráda a moje dcery je teda nesnáší, ale já je miluju. No a potom máme tyhle ty čokolády, takže už jsme něco odjedli. To jsem se jenom s váma a zubní pastu jsem si nechala poslat, ta je úplně obyčejná, ale zase večer si jdu čistit zuby, ráno si jdu čistit zuby a vzpomenu si na dceru. Takže to jsem se jenom s váma chtěla podělit o takovou drobnou radost. No. A vzhledem k tomu, že já pořád spíše teďka ještě chodím do práce, domů a odpočívám a snažím se dát nějakým způsobem dokupy, tak pro dnešní vlog to bude všechno. Snad to příště už bude o něco lepší, snad se mi podaří natočit i nějaké jiné věci. A budu se s vámi těšit na shledání zase někdy příště. Ahoj!